Zdraví kámo, na naší cestičku. Expedice Škopková začíná. Jsme ze Žace. Já jsem ti to říkal. To je jenom sklo. Máme něco jiného. Chceš klíč? Ty vole, to ti zlomím. To neudělám klíčem, ale... Uděláš. Určitě líbíš mobilem. To jsou? Tak co bych chtěl ses? Tak sedíme tady s Popelisem ve vlaku, myslíme si, že jsme v první třídě, tak no, buď to nás odsaď vyhodí. A nevím, jak to jde poznat, no. Tady na dveřích je jednička a tamhle na dveřích vzadu je dvojka, takže možná pak půjdeme asi tam, viď. A nikdo tady není, tak nás tady máme. Třída 2. No, jedeme do Strakonic, naše další zastávka. Po 2 hodinách čekání, protože jsem potřeboval čůrat v autobuse a prošvihli jsme vlak. A to ještě, když jsme nastupovali do toho autobusu, tak ty měl u sebe tašku s lahváčem. Aby, koho na ten lahváč? Vem ho sebou a řidič, nechte ho u řidiče. Za chvilku vyrážíme a za chvilku vyrážíme i z tohohle vagónu. Za chvilku nás vyrazí, až budeme vyrážet. Tak nás paní poslala do... A já jsem ti říkal, ale je to. Říkal všechno na světě. Hošťovice. Hošť. Tak jdeme do kopečka, do kopce. Kráva, co poslouchá muziku. Tak jsme dorazili do Hoštic. A co mají na čepu? Svijanina asi. Pivo 10-12, ovocné pivo Juzu. Hostinec u Milony. Hele, vchod uvnitř. Tady přijel, se jmenuje Venca, procizí jenom Václav a tady Miluna měla ty okna velký a on po ní chtěl ty cíga. Jo. No. Tak tady musíme na asi. Jo. No, tak vole máš smůlu. Malý kruček. Zavřenou, vole. Fakt, že jo. A proč mi venku sedu, skončím guláš. Ještě máme naštěstí v zásobě a si budeme muset koupit přenosný pivo. No, je to podvod, ve filmu tady bylo sluníčko, a proto jsme se měli. Tady sluníčko není už. Bylo Žien, seno, jahody vlastně. Se jmenoval ten film. A tady už máš to náměstíčko. Tady se kutále ten meloun, jak trefil tu bábu a tamhle to je barák Škopkovej. A kde ta bába jela na té posteli? No tady dolů právě. Takhle. To už to poznávám, no. Tamhle tady je barák Škopkovej, v filmu se to akorát už jako předělaný. To je to samý? Jo, je to samý. Já jsem si na víčko koupil zase tohle. Jdeš do něj heka? No, to je naše, takže jdem do něj. Jsme ze Žaci. Šmrdí, to je klasický Klosterman. Taky o tom cítím. Zdraví. Cítíš o tom? Tyhle, hořkej. Hodně chmelu. Makronko, mat. Tak se jdem podívat, kde se kydali krávy. Za 40 Kč na osobu. Musíš být ale poctivý turistou. Tamhle Popet randí svýho krokcana. Je lepší, než čekat na autobusák, až ti zastaví, ne? Já nevím, ale zase tam to byl takový lepší pocit. No, jako já jsem se nasmál. Než tady to, když to máš jakoby, jako normální člověk dostupný, se jít vyčůrat někam. No zmáčkni to. Ale co? Tady to zmáčkni. A proč? To vystříkne? Nevystříkne. To mě bude bolet, to je nějaká kopřiva. V tom jenom je to, vole. Kopřiva je v tom, jo. Šuráku, hej! Jak jsem se lekl. Proto si tady škubal. Fuj, hej. Jak to úplně dusotá, víš? Jo. Teď ti na ně čumí, kávo. Tak tamhle to je Popet, když vylezl z autobusu. Pojď sem, ty krávo. To je pavučina. Příroda, no to nejsem zvyklý. Tady každý chčije. Další Popet. Po autobusáku můžete mi zastavit. Moto. Takový divný zvířata, je úplně šilájí. No, ale mě čumí a nechápu. Kámo tam. Ty pič, to mě trkne, hej. Tak dělej, ty krávo. Čumí všechny. Všichni úplně. To jsou fakt krávy, jo, debilní úplně. Nic jiný úplně. Jste krávy. Oni se drncaj. To je čerstvá. Jo, dobrý. To je jak v ruském světě, viď?
V ruským. V Jurským. Tak co by si chtěla za trávu? Tohle za plotem, to je vždycky lepší. Všichni sledují. No. No. Mňam. To bylo všechno. Co tě bojí, ne? Svačina. Nejlepší boost, studený boost. Trhej. No, chtěl by to bustidlo na ohně, no. Už tak večer. No, to zase. Uvidíme, no, ale mají mít otevřeno. Tak na zdravíčko, na zdraví. Už to zase. Našli jsme vesnickou hospodku, muselo se sem zvonit. Tak jsme vylezli z hospody. Klasika. Čekej, jdeme najít zelený mapy. No. Pomodrý? Co? No, hele, modrá. Na té značce. No. No a kde je další modrá? Ta modrá. A ta nás dovede až do Haltenburgu. Ale ty jo. Já mám to světlo na tu kameru. Tak jsem našel světýlko na kameru. A jo, on našel světýlko na kameru. Světýlko. Usvítí to i na cestu. Jako trošku jo, asi no. Ale je tam nějaká svatozář tady vpravo, ale jinak dobrý. Já se potřebuji vyčurat. Ještě nemůžeš v hospodě jak normální člověk. Jako mám kraťasy, ale asi to není už na kraťasy. Jako ty vole, já mám bundu a dlouhý kalhoty a není to ani na bundu a dlouhý kalhoty. Já si tak v klidu čurám. Ona mě přišla líznout do nohy. Jsem zahrnoval. Hele, jde za tebou mycíšek a on se v tu ránu lek. Ty jsi krásný mycíšek. Čau, číčo. Tak pá, jsi s náma. Dáme akční záběry. Tak jsme se zastavili v chatce. Nějaký. Máme tady sezeníčko, tady bude ohníček, tady máme kládu a tady budeme spát. Někde. První bych udělal oheň a potom si uděláme spaní a všechno, ne? Yes. Taky bych to tak viděl, no. Je tady někde bříza. Mám péro řízek. Takže jsme zachráněni. Myslím, než jenom je péro. No tak jo, tak já se zase přihlásím až potom. To zařídíme. Oheň máme. Oheň máme. To všechno. O, zatím máme jenom oheň, no, ještě nemáme spaníčko. Tak co, pojď zlato. Se oblíkám. Ty vole. Nedolečený kašel? To už máš ale 15 let nedolečený. Tak co, už bez snídaně? Ty jsi jak nějaký lesní superhrdina na Zichovec, ty vole. Tak jsem rozdělal oheň. No, vole, hej. Přesně takhle manipulujou ty média dneska, hej. No a teď připravuju klacek na busty. Jo. Tak buštidlo k snídani bude. No, díky mně samozřejmě. O, ještě podle toho, jak to se stříhám. No, zatím to bereme tak, že jsem ohně rozdělal já ráno. Jdeme vyrazit, no. Míříme na hrad Helfenburg, který otevírá v sobotu a teďka je úterý. No, hrad hrad Helfenburg. No, nějaký hrad. Jaký hrádek, no. Tak mají zavříno. Aspoň jsme se přišli podívat na předhradí. Co tady píšou? A tak vypadá, že je obrovský, vole. 80 korun, jo. No tak možná bude hezký i tady ten, no. Hele, myslíš, že tam jsou vši... To je asi původně, jak vypadalo, ne? Jo. To jsem vždycky chtěl, zabušit na vrata hradu. Tak, čau. Jsme se podívali na. A jsme věděli, že je zavřený. Chci se někde za den podívat. No dobrý. Se potáhnu ty vole na Šumavu. Kvůli Helfenburgu. A ještě 80 korun stupňů. Něco jsme našli. Něco. Zále to je BDSM místnost, vidíš to? Cože to je? BDSM místnost. A jo, to je Red Room. A je to soukromý pozemek, no. To je něco hezkýho. To je něco To je hezkýho. hájovna nějaká. Čím na to počasí. Je krásně no, dneska, ty vole, Šumava. Nádhera. Tak jsme dorazili do Bavorova, tak si dáme pivko. A tady pán potřebuje asi na záchod, viď? Jo, plus rád. Já asi taky. No, dneska viděl. No tak tady je autobus.
Tak tady někde bude asi zastávka, ne? Tam by měla být někde tam. Platán, Jitrnice, Polévka, Jitrnice. Kecáš, kde? Sekaná. Jdem. Tak Je, hele, dá se sedět venku. To je krása. To je pičovina. Ne, to je krása. Sedět venku v říjnu, to je fakt kravina. No, dítě krásně, vole. O, to je stín. No, ale krásně. Už zase kašleš. Jo, protože jsem nemocný. Ve 45 to jede, no. Krásný plating tam máš. Tak jsem to stihnul do 3/4. No tak ty jo. Tohle můžeš zažít jenom ve 4krový hospodě. Domácí tatarka. A samozřejmě tahle ta vymazlená okurčička. Topovka. Jedeme do písku. Do píšičku. Jsme ze Žaci. Po spánku v přírodě, spánek v autobuse. A než si uděláme to. Plánujeme. A máme v plánu, teď jsme v Písku, podíváme se do nějaké elektrárny, zajdeme si na čokoládový dortíček. No pak máme... ještě ukážu sochy písecký, jestli ještě budou. Sochy? Jo, z písku. Jo, to potřebuju vidět, to jsem ještě v životě neviděl. Jo, tady mám nějaký jebák, který extrémně bolí. On je ještě schovaný. No, a něco sladkýho do piči. Něco sladkýho a pak potřebujeme do Budějovic. Pak potřebujeme do Budějovic. No potřebujeme na Zvíkov, ale tam se jede přes Budějovice. Tak na Zvíkov a tam přespat, no, ale tam dojedeme asi v 6 večer. No, uvidíme, jak to stihneme. Stihneme. To je ještě bude zajímavý, protože já jsem tam dal Zvíkov. Ale on je Zvíkov a Zvíkovské podhradí a my chceme do Zvíkovského podhradí. No. Penzion a kemp Ivánek. Tam jsem byl. No. Co tím chci říct, no? Chci tím říct, že nevím kde... Že vlastně nevíme, jak pojedeme. Že si teď dám Písek a Zvíkovské podhradí. A já si dám kartku v dort. Tyba, to je fakt jako full dort, jako ten. Doktora Edkra. To je poklon, neříkej nahlas. Cítím banán. Tyba, jsem neměl strašně dlouho. Jo, cappuccino jsem, děkuju. Tady. Hele kámo, tak to je úplně... No, vínečko Chardonnay. Tyba, si dám pak ještě jeden, ten je výborný. To je jako socha svobody. Jo. Ty vole. Tak co říkal Poperis? Tak tohle je nejstarší most. Teda starší most než... nejstarší žebračko. Nejstarší žebračko, no. Starší most než Karlov most, no. To už neslyším. To bylo dobrý. A mohla bych vás požádat jenom Pánové. Dobrý den. Dobrý den. Mohla bych vás požádat? Neslyším. Už neslyším. Pánové. Žebračka, no. Tak jsme přišli tady k elektrárně Královského města Písku. A mají zavřeno? Kde už jsem nebyl, tak 5 let a chtěl jsem se tam zase jí podívat. A s kým jsi tady byl? Nic, ale se všema holkama, který jsem kdy měl. No, ale jakoby na Instagram, teda na Google měli napsáno, že mají otevřeno. Píše vstup vlevo za rohem. Jakože, vlevo, takže tady asi. Jakože když jdeš ze zhora, tak je to tady vlevo, ne? No. Když jdeš ze zhora, tak je to vlevo, je tam? No, ne. Když jdeš podle tam, no jo, to, no tak to... No ale když jdeš ze spoda, no tak je to prostě vlevo, takže tady to je vpravo. Za rohem. No my jsme byli za rohem. Aha. Když už tady u mostu sedíme, tak to chci zužitkovat. Dáš taky? Jo, tak kdo dostane víc, kámo. Jo, mimochodem nám ujel autobus. Takže čekáme další hodinu. Co nevíš? Polívku. No, jako vydržíme 3 týdny bez jídla, viď? No, tak jsme zakotvali ve filmovém štábu, dáváme si tady pivečka, nějaký ty slivovičky. No, a jakoby... Jsme v prdeli. Jsme v prdeli, totálně, jako to ještě.
tak jsme pořád tady ve filmovém stanu. Už jsme potkali asi 2 herečky, jedný jsme dali sirky. Jedna je platonická láska z Rafťáků. Z Rafťáků, no. Ano. Holčina, co vyhrála Stardance, tak jsme jí dali sirky, protože... Já jsem jí dal sirky, ne, jsme jí dali. Furt jsem nás sem dostal. Co mi na to řekne? Do tyhle díry, budeme platit, aby jsme se odsaď dostali. No budem, no, to je pravda. A ještě jsme si dohodli odvoz z filmového štábu, že nás vezmou do města, kde se dávkali. Ale čekáme do 8, že jo? No, jako šel jsem tady do té budky pro pivo a polívku už neměli, tak jsem vzal místo toho 2 piva pro každýho. Tekutý chléb. Yes. Děkuji. Co? To je střecha, ty vole. No máš něco no. Já viděl ty tvoje šňůry, že to patří k tobě. To je střecha, vole, od batohu, ne? Počkej, musíme to tady dobít. Snad jsme to neukradli. No tak já ti mám něco podržet, ne? Já ti mám něco podržet. Byli jsme ve filmovém štábu a nějaký páni nás vzali tady do... Jak se to tady jmenuje? Zeptej se pána. Na schodě. Jak se to tady prosím vás jmenuje? Milevsko. Já tady taky jenom dělám. Jenom? Nejsme taky místní, ale... My tady ani neděláme. A je tady nové otevřeno? Dlouho? Nevím, Že prý mají do 9, ale to je za chvilku. Teď jsme volní. Dáme pivo a můžeme jít někam do lesa tady. Hej, viděli jste někdo takovýhle židle? Na tom se bude sedět. Ježišmarja. A ty ubrusy, no moderní. Díky. Děkujem. Pivečko. Pizzuji. Silveš pís a... Ty vole, no, takový obalený. Pizzu mafii. Ty lidi z filmu nás odvezli do... Města. Jménem Mirešovice. Máme na M. A mají tady i stop shop. Jo no. Teď jdeme někam a jenom kousek za město. Se vyspat. No, kousek od nádraží, aby jsme zítra stihli vlak a dostali se konečně domů. A ono je třeba 9:30, jo? Ono to není jako nic hroznýho. No je 10, no, přesně. 10? Jo, přesně tak na minutu. Je 10 hodin, ale... Je 10 hodin? Je 10 hodin! Cácho! No, nové převýšení na tady trase. Už podle mě jsme dali Mount Everest, my děláme Everesting. Že my jdeme jenom do kopce. Co dobu? To neexistuje jenom, že my jsme nešli ani jenom z kopce, ale fakt. Vypadá tohle, že to je z kopce nebo není? Je to do kopce, že jo? No, je to do kopce, kámo, všechno ale je do kopce. Hodně nové přetížení. Hele, prostě tohle jsou věci, které jakoby není třeba říkat, tak pá. Tak to vypadá, že mám přístřešek. Jo? Ho. To je dobře. To je jaký malý úpravičky, aby to tam kapalo dobře. To má ještě věci, no, ale jdeme tady pod to. Já se podívat dovnitř. Tady takhle budu spát. To je z dekáče. Má pršet, no. Počkej, co chceš? Jenom to jako podat, víš? Abych jednou tu Počkej. stranu. Jo, dík. Ty pí... Oho. A ty tady máš tuhle p***vinu, to mi nemusíš dělat uzel. No a jak to mám dělat? Tak počkej, chci se úplně chlubit, no, ale bylo to za chvilku, no. Já bych jako radši upnul tohle. No. To jsem nebyl já, tady to nějak vystřelilo. Jo, ty jsi do toho kopl z druhé strany. Počkej. Můžu ti poradit trošku? No. No, teď už to tam máš. Já jsem ti chtěl poradit, tak dávat správně ten kolíček. Jo. Jdeme nějaký rovnej. A uhni. A tím koncem, co chceš mít v zemi, tak ho dát k zemi. Co nejvíc napnout. No, takže jakoby vybila se mi kamera. Tohle natáčím teda na mobil. A rozbil se mi jezdec na mém spacáku. Takže jsem vás měl všechny rád, protože tady dneska asi chcípnu. Prostě já tady umrznu. Ale jakože fakt se rozbil, on nejde opravit. Zkoušel jsem to asi teďka 20 minut. A prostě rozbitej a budu mít spacák jako deku. Já nechci dneska umřít.